Odpřísáhněte, že veřejně své články odvoláte. Odpřísáhněte, že již na věky nebudete kázat ty artikuly Jana Wyclefa, lidu českému. Jsem připraven pokorně uposlechnout ti sněmu, ale prosím Boha, abych nebyl nucen háti. Nechcete se sněmu podrobití, uznejte pokorně své bludy. Jste tvrdé všichni, žádám vás jako váš král, uposlechněte sněmu. Neučím žádný blud, žádný čep není kacířem. Budíš zničeno tělo, nech je upálen.